chtěli jsme zase vyzkoušet všechny hráčky, aby dostali příležitost, což jsme udělali, a bylo vidět některé ty nedostatky, které ještě máme a které musíme zlepšovat a napravit, ale dneska určitě nebyl podle našich představ ten zápas. Nehráli jsme, jak jsme měli, takticky jsme to neplnili, nebyli jsme důrazní. Neproměňovali jsme šance a oni toho využili a vítězství je jich, no, bohužel. Měli jsme hrát tak, jak jsme hráli proti Itálii, a vítězství by bylo i tady naše. Druhý poločas byl lepší, jak holky prostřídali, ale nestačilo to asi na to, co jsme chtěli, a pořád nás tlačili a proměňovali šance, které měli, a my ne. První zápas s Itálií se nám povedl, to nás všichni chválili. Potom jsme měli Španělky, oni byli jakoby oproti nám hodně vyspělí herně i jakoby fyzicky. Se nám moc nepovedlo a teď těšili jsme se na Skotky a nepovedlo se nám to. Ne. Zase jsme měli dostatek hráček tady, měli jsme 23 členný kádr, který jsme chtěli vyzkoušet, aby jsme další holky zabudovali, a což já si myslím, že ten úkol to splnilo. Říkám, k tomu patří samozřejmě i ty výkyvy, lepší výkony, horší výkony, ale my neustále se připravujeme a chceme se zlepšovat dál, takže pro mě jakoby to byl zajímavý a prospěšný turnaj.